Ahoj, dneska jdeme do ulic zeptat se vás, co vás v Brně trápí a co by měl budoucí primátor nebo primátorka v Brně zlepšit. Tak jdem na to. Můžu se vás zeptat na jednu otázku, co by podle vás měl budoucí primátor nebo primátorka v Brně zlepšit? Mě samozřejmě trápí nedostavený městský okruh, ale to asi trápí každýho, takže... Sekání trávníku, ono se totiž seká naprosto bez ohledu na počasí a potom je to všechno vysušený a takový mrtvý. Svoz odpadů v centru Brna, z gastrozařízení. Bydlení, mobilitu obyvatel. Opravy silnic. Určitě víc zeleně bych přivítala. Já bych chtěla, aby tady bylo víc košů jako na plasty a na tříděný odpad. Mě teda osobně třeba trápí jako auta v centru, které jsou zaparkované na místech, kde nemají co dělat. Problém teda máme s nedostatkem cyklotras a druhá věc tříděný odpad, no. Okruh a dálniční obchvat. Ke zlepšení je určitě prostor před hlavním nádražím vlakovým. Cyklostezky bych trošku jako doladil, ať se tady jako lepší dostupnost na tom kole. Určitě víc zazelenit jakoby nějak to město. Určitě dostupnost pro kočárky. Tak jste to slyšeli sami. Lidem v Brně chybí zeleň, velký městský okruh, cyklostezky a trápí je také nepořádek v ulicích a nekoordinované opravy. Přesně tyto věci máme i v našem programu. Tak volte Piráty a pomozte nám zlepšit Brno.